Malhostovicích se uskutečnil v sobotu 8. srpna od 11 hodin již tradiční hodový cyklistický závod Vavřinecké kolečko. V prvním závodě startovali děti s rodiči, děti do 10 let a nad 10 let do 15. Nyní proběhl start v kategorii žen a muži běžně nezávodící. Tak už nám tady týdí první závodní desátem 42, a to končení městí České republiky Brno, Malášek. Kategorii chlapců zvítězil s velkou převahou Jan Švaňhal z Malhostovic, na druhém místě Petr Kolář z Tišnova, na třetím místě Jakub Luňáček z Malhostovic, na čtvrtém místě David Grimwald z Malhostovic, na pátém místě Matyáš Los z Malhostovic, na šestém místě Grimwald Igor z Malhostovic, na sedmém místě Ladislav Odejna z Malhostovic, na osmém místě František Baloga z Malhostovic, na devátém místě Libor Odejnal z Malhostovic, na desátém místě Michal Psota z Brna. Tento závod byl poznamenán takovým nepříjemným pádem hned po startu, což bylo potom vliv i na celkové výsledky. Tak Váňa Pavelová vyřítězil v tomto závodě, na druhém místě Tomáš Jankula, pozor. Vohy strany, tady ten závodní, tady často strany, vohy strany druhý. Na místě se umístil Pavel Váňa s Kuřimí, na druhém místě Tomáš Rampula z Malhostovic, na třetím místě Bořivoj Chromí z Tišnova Trnice, na čtvrtém místě Michal Počuk z Kalička, na pátém místě Bohumil Marášek z Čebína, na šestém místě Ivo Koláček z Malhostovic, na sedmém místě Aleš Rašovský z Malhostovic, na osmém místě Miroslav Karlec. Na prvním místě Ivana Popková z Kuřimi, na druhém místě Jarmila Marková z Malhostovic, na třetím místě Lucie Nováčková z Brna, na čtvrtém místě Petra Bumbálková z Otrokovic. Vítězila Zdenka Horáková z Hustopečí. No a protože už vlastně máme tuto kategorii odjetou, poprosil bych všechny závodníky přihlášené do tohoto závodu, aby se dostavili ke startu. Jak se vám jelo mezi poli Malhostovického panství? Počasí bylo dneska výborný, bylo to dost věcovaný a dost tvrdý závod, si myslím, velká konkurence. A myslím si, že to nebylo špatný, akorát jsem si dal dopředu ještě 4 kola, pak jsem měl ještě ten lité a tam už nestačily síly více jak na čtvrté místo. A kategorie běžně nezávodících, jak tomu vlastně máme rozumět? Kategorie běžně nezávodících, to jsou závodníci, kteří se nezúčastňují závodu. Musí jezdit za Tišnov Bikers, protože tam ho vyšli vstříc, bohužel v Kuřimě nenašel nějakou podporu, takže závodí reprezentuje teďka Tišnov. Ale myslím si, že dělá dobrý jméno i Kuřimě. Ale startoval jste v kategorii běžně nezávodících, znamená to, že se nezúčastňujete závodu? Já nebo... si běžně nezúčastňuji závodu, já jezdím jako technická podpora se svým synem spíš. Takže na závody nemám čas, jsem pracovně vytížen, takže... Odjetou poprosil bych všechny závodníky přihlášené do tohoto závodu, aby se dostavili ke startu.